kamaráti, já si jdu otevřít můj první Lucky Block a co tam padne? Šílená faninka? Ahoj, jak se máš? Já se mám dobře, dneska máme Lucky Block Race, co tady děláš? No já dneska budu hrát s váma, tady máš moje věci. O můj bože, ty budeš vedle mě. Ha, ty ten Lucky Block Race prohraješ, ty jsi noobák, ještě tady s tebou faninka. Tak si otevři svůj Lucky Block, uvidíš, co tam budeš mít. Tu nejlepší věc. Beacon, no co mi je? Teď faninka otevírá, to mi doufám, že tam padne něco špatného. Dívej, tak ne. Ha ha. Do lávy, pomoc. Faninka umřela, aspoň od ní máme na chvilku pokoj. To nebylo hezký. Je zpátky. Co tady dělá horník, horníko, otevírej Lucky Blocky, tohle je Lucky Block Race. Co to je Lucky Block? To, co je vedle tebe, něco jako diamant. Tam jsou diamanty. To úplně ne, otevírej. Tak ukáž, to nejsou diamanty, a co tohle? To je mé dítě. O můj bože, to jsem nepotřeboval vidět, už to otevíráme po jednom, teď jdu já. Další dva Lucky Blocky, mě to znásobilo. Obsidian a obří Lucky Block, počkejte, já to otevřu. Děláš si srandu, ty máš takhle dobré věci, z toho doufám, že ti nepadnou TNTčka. Já to otevřu za tebe. Co děláš, holníku, padej na svoji část. Už se to otvírá, faninko, ustup. Ne, TNT. Pozor. Sakra. Bouchal, ty máš za mýho dítěte. Horníku, to zrovna moc nepotřebuju. Oveska si otvírej, já jsem měl docela smůlu. Počkej, půjč mi tu hlavu. Ty si to jako nasadíš? No jasný, já takhle budu mít větší štěstí a padne mi enderperly. To je hustý. To není tvoje dítě, to je oveska z horníku. Faninko. Teďka otevírám já, co tam bude? Enderperly. To stejný jako oveskas. Přesně, to znamená, že jsme si souzení a máme spolu chodit. Ne, nemáme, já chodím s Bouchalem. Ach jo. No a vzhledem k tomu, že horník otevřel dvě za sebou, tak teď otvírám já. Co tam máme? Čestku a nějaký základní vybavení. Mám tady sekru, takže vás můžu zabít, když mě budete štvat. Hej, neber mi to! To si vezmu, dík. Tam jdeš, to je moje cesta. On někam utíká. Co se děje? Můj bože, horníku. Bude muset začínat od začátku. Ha, tak já se otevřu další Lucky Block a no co mi tady tohle, já nepotřebuji dělat potion. To jsou úplně na nic věci. Dívejte, co padne mě. Fuj, tečka. Pazar, já tě zachráním. To by tam spadla šílená faninka. Jakože čarodejnice, chápeš? Radši pomož, jak se na tebe zase naštve. To není vtipný, zachraňte mě. Faninko, ty mě přece miluješ, tak jí zabij, ne? Já jí zabiju, fuj, čarodějnice hnusné. Ty mluvíš takhle o sobě, šílená faninko? Ne, já jsem krásná, že se ti líbím. Běž ode mě dál, horníko, otevírej radši svůj Lucky Block. Jdem najít end portal, zabít draka. Ne, to nejde, já to otevřu za tebe, jestli nechceš. Ne, já si to otevřu sám. Máš tam obsidian, dobrá práce. Tak pastejme nether portal. Ježiši, proč jsme brali s sebou horníka? Nevím, horníku, víš, že tvojím cílem je si sebrat nějaké dobré věci, aby jsme se potom mohli utkat v boji. Sleduj, třeba nějak takhle. No vidíš, šipy a luk, pojď sem. Au, to je docela dobrý, co padne mě. Lucky sword, ten je hodně OP, nechtěl bych tě zabil. Nech mě být, to je ještě lepší než to moje. A ty stoj to. Tak? Co to je, to je slabý. To teda není vůbec slabý, padej pryč, faninko, držím ti palce, ať ti tam padne třeba Bouchal Block, protože to bys ho mohla pusinkovat celý den. Já můžu pusinkovat tebe, to mě stačí, co jen horník postavil, to je divný. To je nether portal. Padlo ti tam tak maximální jídlo, mohl bys mě pozvat na chleba, já mám hlad. Já si udělám chleba, ale nemám ho kde vycraftit. Horníku, otevírej teď ty. Tady máš crafting a dej mi potom taky chleba. Já děkuju. Jemu nic nedávej, dej jenom mě. Já dám všem, to vydám. Díky. A to vydám půlku. Díky, faninko, kolik je půlka? 10, paráda. Horníku, otvírej, dělej. Ty jsi dostal 10, já mám 2. Co ti tam padne, to mě zajímá. A je tam. Co to je? Hlava Steve, ach jo. Ty máš fakt hroznou smůlu, horníku. Počkej, co máme jako dělat teď? Tady musíme vyskákat nahoru. To je parkour, to já neumím. Faninko, nechceš mě radši odnést? Pak tě odnesu, já tam přeskáču. Mně to tady odpadlo TNTčko, jako já tam nemůžu jít nahoru. Můžeš. Nemůžu. Prosím tě, sleduj ty nubáku. Au, takhle se musíš vystavit nahoru. To je pravda, díky oveska si. Tak. Au, co to je? Co tady děláš? Čau. Co děláš, horníku, ty hňupe?
A on tě zhodil dolů, jo? Jo, zhodil mě, o můj bože, proč se s ním kamarádíme, už na něj kašlu. No banko, no banko. On všechny jenom uraží a je zlej, proč nemáš sebou Kida, to je tvůj kamarád. Kid zrovna nemohl, on spinka. No, to je jasný, že Kid spinka, ten nedělá nic jinýho, no. Tak, tady musím nahoru a už tam budem. A teď je schodím. No, to se opováž. Pacem. Nechoď, co děláš? Počkej, sleduj, bouchale, pojď. No, díky, vy jste hodiny jako ten hlupák horník. A kdo je Kid? Ty neznáš Kida, ona ho nezná, no to je jedno, takový ovězka jsou nejlepší kamarád. Ne, není, buď ráda, že ho neznáš, za to si otevřu svůj první blok, na co mi je sedlo tady. Můžeš jezdit na koních, tak možná. Teď otevírám já, co tam bude, nic. Na, ty jedička! Faninko, chraň mě, bom! Ty seš noob, au! Ono vás to oba zabilo, co děláš, horníku? Ty jsi taky umřel. No, jako jo, pře mě zhodil. Teďka se otevřu já. Ty jo, ty tam máš Hero Village, ra? A co on, já nemám diamanty, to si vezmu. Ukáž, já si pojď, co má. Ne, to je můj villager. To je jako tvůj novej přítel. Ne, to je můj kamarád. To je strašný, fuj. Nemáč ho, co neho, děláš? On má dobré věci. Proč ho zabíš, horníku, co? Ty neseš faninku, která nese vesničana, můžu vzít já tebe? Počkej, jo, můžu. Počkej, zkusíme to. Tak, to nejde. To nejde, já si vezmu faninku domů. Ne, nechte mě, pust mě. Nech mi. Ježiši, horníku, běž otevírat svůj lucky block. O, když tady není, tak si to otevřu za něj, co tam bude. Co, ty se otevře můj lucky block? O ne, to bych si nedovolil, teď otevírá oveskaz. Tak jo, jadu s... Au! O, TNTčka, dobrá práce, co tam budu mít já. TNTčka, ale takhle, ty se hodí. A faninko, teď ti držím ti palce, když tam bude něco dobrýho, tak mi to dej. No super. Tak se klidně vem. Musíme to sama zabít. Do něj, do něj. Zabij ho. Už jenom malý. On dává strašně velký damage. Pojďte do něj rychle. Au. Já vám pomůžu lukem. Faninko, dělej něco. Já nemám zbraně. Vy jste úplně nubáci, vy pořád jenom umíráte. No ty jsi nubák a k tomu ještě smrdíš. Co? To vezmi zpátky. Dobře, odvolávám. Ježiši, kolik jich tady je? Fuj, já nesnáším slime, oni jsou slyští jako oveskaz. Co? Za takovou urážku si otevřu lucky block. Můžu vám pomoct, mám dřevěný meč. Už je pozdě. Obří lucky block. Tady je páčka, tahám za ní. To bylo zase TNTčka, já se jdu schovat. Ne, ne, tam bude něco OP, prosím, prosím. To jsou diamanty. Není OP. Vyletěl. Jak vysoko jako vyletěl, pro boha, horníku, otevři si už lucky block. To otevírat já. Co to bylo? No, faninko, teď ty. Teďka to bude něco dobrýho, já mu oblečím. Prosím, prosím, já tě hrozně miluji, nedala bys mi to oblečení, dám ti za to pusu. Ty chceš to oblečení, tak tady máš, ale ty dostanu pusu. Jo, no tady je, oveska si koukej, mě padnul armor. To se vyplatilo. To je podvádění. Ne, není, horníku, ještě jeden. Já mám takovou smolu, sakra. A, vyčka. No nic, už si to, oveska si otvírej. Fakt má takovou smůlu. Proč jsem dostal koně? Obří zombík, obří zombík, pomoc, i když on neutočí, takže v klidu. On je úplně hloupý, na to jak je velký. No, zatím je zabij, horníku. Faninko, můžu otevřít tvůj lucky block, prosím, když tě miluju, jo? Jo, klidně. Já ho otevřu. Co? Je, ty baby bouchá. To by se narodilo dítě. Počkej, když to byl lucky block faninky, tak je to jako dítě, co mám s faninkou? Jo, dívej, jak je krásný. To seš ty, faninko, já ti nebudu dávat pusu, když seš jako já, tak kdyby dával pusu sobě. Dej mi pusu, to je nechutný. Dej radši pusu oveskasovi. Ne, fuj, oveskasovi ne. Když si sundáš tu helmu, tak můžeš. No nic, oveska si otvírej další lucky block. Děje se, to mi padlo z té vičky, to nějaký hudební nástroj. Zahraj na něj. To zní strašně, otevírej. No tak sleduj. Dobré, mám pandu. Panda, pojď sem. Nechte mi jí. Panda je úplně na nic. Ty jsi zabil. Co tam budu mít já? Čestka, jídlo a dřevo, nice. Dík za jídlo. Peru, co děláte, horníku, otvírej, ty, to mi chybí ještě dva. Slimový vězení, nice. Co to je, já chci věci. To je skákací hra. Obří lucky block, otvírej, ale už neotvírej dál. Co tam bude, a je tam. O můj diamanty, bože. Diamanty. Jak to, že mi padly diamanty? Ty podvádíš. Proč má takové štěstí? Pojď sem, villager. Tak je to horní, co jiného by mu padlo než diamanty. Faninko, zatím můžeš otvírat ty. To je můj villager, nech ho.
Ach jo, nemáte jeden diamant navíc. Zabijeme ho, s ním nemůže obchodovat. A co jsi tam udělal, ty hlubek? Au, nech mě být, to bolí. Horníku, neho být. Já si radši otevřu další Lucky Block. No, co tam je? Nic moc, faninko. Teď jdu otevírat já. Chain Armor, paráda. No, já jsem ti ho chtěl ukrát, jsem to nestihl. Dáš mi ten můj, co jsi měl ty na sobě? No, ty už máš, protože jsi potřeboval můj. Já si ten tvůj, ten je lepší. No, jako protože jsem ho nosil. Jo? Ukáž. No, mě to sebral. To už není můj problém. Tak ty máš ještě jeden, ne? Oveska, si proč to máš na hlavě? Já jsem horník a chci diamanty. Jdeme, dítě. Vidíš, já chci teďka diamanty, protože jsem horník, třeba to bude fungovat. No snad jo, doufám, že jo. Já si když tak vezmu. Co, to jsou diamanty. O, tak. Nechte mi je. On ti to vzal? Hej, Boucha, ale my zabili ty rachytl na vás zpátky ty diamanty. To vzal horník. On to nesebral, Boucha, to byl fakt horník. Co? Horník, jo, tak promiň, pojď sem, naval mi ty diamanty. Já to nebím, pamat. Faninko, díky, že jsi mě kryla. Za to ti zničím ten Lucky Block. Neníč mi, to je můj Lucky Block, neníč mi ho. Co to je za králíka? Pojď ho zabít. No, co se tady pro boha děje? No nic, já jdu otevírat taky další Lucky Block, uvidíme, co tam bude. Chleba na jídlo. Oveska, si taková škoda, že ti horník vzal ty diamanty. Jo, zloděj, neby ti diamantu neměl dost. Já jsem ti žádný diamanty nevzal, to jsou moje, ty. To teďka je držíš. Horníku, už klid, běž do svojí půlky, otevírá teď faninka. Pojďte jí fandit, faninka. Můžu si ten meč prosím nechat? No tam stejně nic není, to je Lucky Sword. Jo, ten je úplně na nic, tak mi ho dej. Tak tady máš. Hahaha, Oveska, si vidíš, jaký mám štěstí? Podvodníku jeden. No já se to nemůžu, že faninka hraje s náma, tak já to je přes další Lucky Block. Poušny, super. Poušny. Dej, ty nube, rád je hodím na tebe, dám si poušen taky, třeba mi to dodá sílu, nedá mi to nic. Proč mu to berete? Nevím, jsou zlý, horníku, otvírej teď, ty jsi dlouho neotvíral. Tak dívej, a teď tam byl nejlepší věci. O, prasátka. Ach, jo, fuj, ty jsou hnusné, jdu ti pomoct, horníku. Nezabíjejte je, nechte je. Z toho bude maso, horníku, vlastně. O, vidíš, jak jsou zlý, faninko, musíš mi pomáhat, a tě všechny porazím. Jo, já ti budu pomáhat. Tak, vidíš, jsme zvládli, haha, už no, konečně, je po nich. Konečně, takový hnusný prasata. No, proč o nich mluví tak ošklivě, faninko, otevírejte, oni jsou fakt zlouni. No, tak já si otevřu další. O, co tam je, Emerald Block, no, ten je docela na nic. Tam nahoře něco je. To nic není, horníku, tam se nám jak dostat. Co je tady? TNTčka, paráda! Já už jich mám 16, já budu odpalovat jak nic. A čím je, prosím tě, odpálíš? Tímhle? Ty máš i páčku, aha, promiň. Ale paní taky padnou. A co jsem dostal hvězdu? Počkej. Ty krásotinko jedna, mám tady pro tebe dáreček. Ale ode mě, ne od Bouchala. Je, děkuju. Oveska, si tím ji nezískáš. Ne, to je jenom hezký dárek. Tady máš dárek, pepřový maso. Fuj, to nechci, dej to pryč. Já se ho zaberu. Faninko, pojď radši otevírat další Lucky Block. Já, tak já si otevřu. No, Beacon, nic moc, a ty horníku? Počkej, to budou diamanty. No, máš tam jídlo, paráda, mrkve, haha. Ach jo, chcete někdo zlatý mrkve? Já. Tobě je nedám, na Oveska si. Dík, dívej se, za to se za tebe převleču, otevřu další Lucky Block, protože předtím to vyšlo, sleduj, tak? Jsem horník a dostanu, au, to jsem nechtěl dostat. On tě zabil. To je nějaký agresivní zajíc, co budu mít já? XPčka, levely, díky. No, co mi to kradeš, ty kradači? Můžu otevřít já? Jasně. Ach, jo, houba. Můžeš s ní umýt nádobí. Haha, přesně tak, co tam měl jsi ty? Počkej, uvidíš v aréně smrti. No, on tam měl nějaký poušen jedovatej, sakra, co máme dělat tady? Slez dolů, musíme po těchhlech hrbolech. Ne, můžeš skočit zrovna dolů? Nějak, au. Ty nube, haha, to musíš takhle pomalu slézt a já to přežil. Ne, já jsem to spadl celé najednou. Já to horníkovi vysuším tu vodu. Jo, dělej, horníku, pojď dolů. Počkejte, dívejte na tenhle trik, jo. Jaký jako trik umíš? To jsem se učil v armádě. Ty jsi byl tak maximálně v jeskyni, ne v armádě, co dělá? O můj bože. Tak to jo, počkej. To nebylo moc hustý, ty to nedáš. Sakra. Horníku, jsi extra noob, jsi to nedáš, poslední pokus. Ty jsi to dal? Nube. No, dobrá práce, teď začínám s otevíráním já. A je tam bloky, super. Počkej, já ti něco postavím. A co mi jako postavíš, faninko, se tím otevří Lucky Block. Jo,
náhodou otevřít skoro něco dobrý, tak ne. Co to stavíš? Smajlíka, vydrž, tak. A ještě mu takhle tady udělám pusu. A oveska si, to je nejhorší stavba, co jsem kdy tenhle rok viděl. To je smajlík. Dík. To není vůbec pěkný. Otevírej Lucky Block, horníku, radši, jo. Oveska ztrácí čas. Lucky Blocku, dej mi diamanty teď. Máš tam dřevěný nástroje, ach jo. Ještě já jsem neotevřel. Co tam je? Čestka a v ní? Super věc, jo, Oveska, si fakt super. Lamy, tady jsou samý horníci a Oveskasové. Co? Pojď sem. Co nás urážíš? A co dělají ty lamy? Oni plivou. Já za to nemůžu, že seš lama. Na ní se dá jezdit? Jo, to je hustý, to je roztomilý zvířátko. Pouchni. Pojď je zabít. Já jsem jí bouchl, co ona udělá? Fuj, ona pro mě plivá! Ty hnusná lamo, nepliv na mě, blé! Nemlejte je! Na mě nikdo plivat nebude, dej si s ní pusu, Oveska, si! Ne, nedávej ani ke mně, fuj! Raději poplive, fuj, parej dolů! Zabijte ty lamy, tady je jedna! Au, já nejsem lama, já jsem borec, pro player! Oveska, si, utíká ti! S tou ti pomůžu, s touhle lamou fialovou, au, mě nebí! Ne! No, ta lama skočila sama. No, tak jenom další Lucky Block, mi zkejka nic nepadlo. Co je zase tady tohle, to si jako můžu pustit hudbu nebo co? Aspoň se nebudeš nudit a můžeš poslouchat hudbu, co tam budeš mít, ty faninko? Já se kouknu, jo, armor! Prosím, nechceš radši moje nošený kalhoty a boty? Jo, ty jsou nám lepší. Haha, Oveska, si dívej, co mi padlo. No, to ti nepadlo, to ti dělala faninka, ty fakt podvádíš, to už je po třetí. Faninko, já tě za to obejmu jako kamarád. Dáme si pusu. Fuj, horníku, otvírej. Já zatancuju tanec diamantů, diamanty, diamanty, bum. Máš tam XP, ne, to jsou Lucky Potion, ty jsou docela hustý. To je Lucky meč, co to je? Vůbec nic, ten je na nic, radši, to je zlatý armor, chceš ho, Veska, si ten je na nic a hnusnej. Je, ten je krásně žlutý, dávej, dík. Pauchale. Co je? Co ti to dělá? Můj bože, fuj, proč na mě házíš? Dává mi to super sílu určitě, vůbec nešpatný efekty, ble. Tak to uvidíme, a co ten look? Ty jsi celý slizký. Aaaaaa! Kam padáš? Můj bože, hloupej horník, už s ním nebudeme hrát. Počkej, jak to funguje. Au. Co děláte? Proč se zabijíte? Nech toho horníku, Oveska, si otevírej radši Lucky Block, ať už nás nechá. To je nejlepší luk na světě. Oh, ty nube. Au, to dává fakt hodně velký damage. A co tohle? Au, ej, nechte mě být, vy mi ubližujete, to si nezasloužím. Jo, nezaslouží. Získejš lepší meč, ty nube. Faninko, zastaň se mě, myslel, že mě miluješ. Já nemám žádný zbraně, ale třeba ty ten, co padne, ty máš polívky. Díky. Ty zvařila, ty jo, tak ty si rád vezmu, horníku, otvírej. Počkej, faninko, já mám pro tebe meč. Máš meč? Ale za pusu. Ne, to nechci nic. Tak to hodím do vojdu, pá meči. Ne, ty jsi šlej, tady je chestplate, ten si vezmu. TNT! Pozor! Pozor, pozor a bum! Tak, teď jdu otevírat já, co tam bude? Čestka úplně zna nic věcma. Ach jo, proč tam máš ty kosti, já dostanu, doufám, že něco... Prosím, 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 přeju si diamanty a neskutečné bohatství. Brambory. Jo, ach jo. Mám brambory. Faninko, co tam děláš, proč si to opravuješ, stačí to vykopat. Mně se to nelíbí, tak si to opravím, aby to bylo hezký jak ty. Jo, to chápu, co tam budeš mít? Fuj, ryby, ty smrdíš jako ryba. Já, tak to se radši navoním, to radši shodím pryč, ty ryby. Jo, jo, přesně tak. A já schodím tebe. To moc nevyšlo. Co děláš? Už jí to zabilo. Co tam máš mít v tom Lucky Blocku? Já se ti tam podívám. Máš tam ovce. Ty máš smolu, ty prase jedno. Ovce, ovce, konečně něco dobrého. Oveska, si ovce nejsou dobrý, ale já tam mám, proč tam mám obilí, to je taky na nic. Slámu, protože jsi osel. Hej, takhle o mě nemluv. Nech mě být. Tady máš kuře, na odměnu. Děkuju za kuře, kež by byl aspoň upečený. Co děláš? Já s tím hraju jenom, to nic. Proč ty mlátíš? Počkej, zůstaň tady. Co děláš, horníku? Co tam udělal? On spadl, ha! To je ultra noob. Faninko, otevři zatím svůj Lucky Block. Já to otevřel za tebe, máš tam rybu. No, můžu otevřít já tvůj. Jo, můžeš. A když tě bude něco dobrýho, tak mi to dáš. Jo, jasně.
běž k němu blíž, on ti dá pusu. On mě zabije. Nezabije, na, tady ho máš. Mě taky zabil. To nebylo hezký. Já si otevřu lucky block. A máš tam čestku, paráda. Je tam uhlí, ach jo. Uhlí je úplně na nic, oveska si, co tam budeš mít ty? Uhlí máš rád, já tam budu mít. Jo, se mám vytěžit. Pazar. A už je mrtvej, pozdě, faninko, otvírej. Já mám teď to otvírat, doufám, to bude co dobrý, on. Nedáš mi pusu pro štěstí. A jo, dám. Jo, to se asi bude hodit, ale další pusy ti už dávat fakt nebudu. Proč ne? Tak teď to otevřu já, počkej. Tak já budu mít štěstí, štěstí. A máš tam kytičky, můžeš dát nějaký fanince. Faninko, nechceš kytičko? Já. Za pusu. Ne, tak to zase ne, proč jsi pořád tu pusu? Tak ach nechodí. Jo, já na to kašlu. Ale mě jí dáš za pusu, že? Já ti dám květinky a ty mi dáš pusu. Ne, v žádným případě. Koukej, jak se to dělá, prosím tě, oveska si. Čau, faninko, ty šťávo, kam tečeš? Tady máš kytku. Je, díky, ty jsi za to pusu? Asi jo. Jo, ne. To byly moje kytky, hej. Takhle se balí, holky, vidíte, už jste se od mistra. No, napíšu to asi my, co tady děláš za... Neplechu, co je tohle? Nech mě být, ne, ne, oh, sám si tam spadni. No, tak jako mě nic říkat nebudeš, nebo tě zabiju. No to uvidíme v aréně. Lucky sword, ne, to je hero sword, už ho mám taky oveska si, uvidíme, kde je z nás lepší. Já. Uvidíme, faninku, budeš mi pomáhat v boji? Jo, radši zabiju mě než tebe. To je fakt hezký, tak můžeš otevírat. To na to. O můj bože, samý ovce, fuj, ty pozabijíme. To znamení, že mě miluješ, au. Horníku, ty jsi fakt blázen, ty tady všude odpoleš ty jen tyčka, ale já chápu, že se tak cítíš jako věcky, tam je odpolete pořád. Já za to nemůžu, ten meč je spawnuje. No, to je pravda, co bude tady? Debo diamant. Co to je? Nějaká trapná věc, teď jdu otevírat já. Obrazy, o můj bože, na co mi jako jsou úplně na nic? Třeba některé z nich bude drahý a můžeš ho prodat. No to určitě, kdo by si koupil nějaký hnusný obraz. No tak já dostanu mnohem lepší věc než ty. No tady je tvůj problém, jako bedrock. Ty seš problém, hňupe. Au. Co tam bylo? Tady tohle, že máš padat do vojdu. Au. To tě fakt povedlo. Díky, faninko, já vím, že jsem vtipálek. Můžu otevřít já? Klidně, proč se mě ptáš? Fuj. Ne, zachraň mě, prosím. Tvůj problém, sama jsi to spamnula. Já tě zachráním, pojď sem. Nech mě, co děláš? Au, ona dává hrozný damage. Tak ji zabij, něco s ní udělej, je to tvůj problém. Počkej, já ji hodím do vojdu, já tu rybu prostě vezmu, pojď sem, pojď sem. Já ji chytím. Já si ji taky snažím chytit a nejde mi to. Ta ryba je dvakrát větší než ty, jak ji chceš vzít. On to asi fakt nepůjde, musím ji zabít, pojď sem, ty hnusná rybo ulepená. Tři nubové se snaží dostat jednu rybu, vy jste fakt nubové. Zabij ty. Už je po ní? Jo, i po tom noobovi, co tady byl. Jako po tobě? Ne, já jsem přežil, vidíš. Takže já jsem noob, no paráda. Víš co, děračo, otevřít svůj lucky block. Když ne, Horník má ještě jeden, i ty, tak můžete oba. A Horníkovi zbývají dva. No tak já jdu. Tak jo, Horníko, otvírej. Tak pojď se mnou otevřít naraz. Tak jo, bum, dobrý věci. Ach jo. Teď jdu já, co tam bude? Čestky, nice, ty jsou úplně na nic. Ne, tohle poslední lucky block, prosím, co tak potřebuju? Něco dobrého, nějaký poušen neskutečné síly, prosím, prosím, prosím to. OK, tohle je docela dost dobrý, to bych chtěl taky. Doufám, že padne nějaký meč. To tak ne. Co tam budeš mít, ty horníku? Já doufám, že tam bude nějaký nejlepší krumpáč na světě. Máš tam kočky, super. Fuj, kočky. Kočičky, čč. Umřete. Já bych měl krumpáč za meč. Já ti klidně dám meč, ale jenom když mi budeš pomáhat. Jo, já ti budu pomáhat. A co máme tady? Luk a šíp, parado, to se bude když tak potom hodit. A kam jo, ten se bude fakt hodit, ukáž. Au, co děláš? Počkej, faninko, chvilku tady se mnou počkej. Já mám nějaký věci, tak já vycraftím armor. Co potřebuje ještě diamantový chestplate a helmu? Au, co děláte? Pinubové. To byl oveskaz. Ne, mě to jsou ty diamanty. Tak ne, tady jsou super, už jsem se bál, že přijdu. Faninko, já ti udělám chestplate z lásky, jo? Já už jdu nahoru, co tam ještě syslíte tam dole? Počkej, už jdeme taky. Faninko, kde seš? Dík za chestplate. Tady jsem, ty něco dáš? Na, tady máš diamantový chestplate, pojďte nahoru. Tady je parkour oveskaz. Mě to sebral.
Au. Neboj, toho zabijeme, oveska se tady parkuje, jak se ti to lezlo. Tady jsou zase ty žebříky mi nejdou. No, to vypadá fakt hodně těžce, kam tady máme jako skákat? Na tu zelenou asi ne? Asi nevím, jo. Au, tady to leze fakt těžké, jak to mám dát? Běž první, horníku. Ne, ty běž první, ty tlustou prde. Tak jo, tak já jdu, faninko, nevíš, kud má jít, asi tady tak a tady nahoru. Na ten žebřík. Ze strany musíš jít takhle a to mi nejde. Takhle? No, to je mega lehký, protože vám to nejde, oveska si. A faninko, fanince to taky jde, ty jsi horší než faninka. Co děláš? Jak jsi to spawnul? Ten horník je hrozně zlej. Co děláš? Co teď? Vyskoč, faninko, tak, vyskoč, trošku budeme podvádět, stejně jsme spolu v týmu a... Pomáct. To určitě, že budeme tak pomáhat ty hlupáku. Teď musíme na kaktus, tady to vystavíme, to bychom asi neměli tady na led. Pozor, to hrozně klouže. Doufám, že to skočím, já jsem tady. Já to taky dál, kde jste vy, hňupové? Jdeme nahoru. Přidejte trochu, trvá vám to. Tak, už tady skoro budem, pojď za mnou. Au, ty jsi mě zhodil. Dělej, oveska, si přidej, trvá ti to. Au, já jsem spadl až dolů. Musíš vyskočit, to dáš. Já ti kašlu na nějaké skákání, já se tam prostě vystavím, mám dostatek bloků. Horníku, dělej, kde seš? Počkej, to je dálka, počkej, co zkusím. O, co děláš, nestřílej po mně. Já se střelím. Au. Au, co děláš? Já vím, že v jeskyni nemáte jako žádný mobil a tady jsou. Mě se střelila. O, dobře ti tak, ty hlupáku, oveska si tak, co jdeš? Já už jdu, co si mě urážíš, počkej, tak, teď ještě použiju jeden žebřík. Už se taky stavíš nahoru, nebo co? Ne, já tam jdu normálně, ty máš perly. No. A jo, díky za připomenutí. Co, ty jsi tam portneš? Nebudu až tak moc podvádět, já se tam prostě vystavím lehce, nejsem noobák. Tak jo. Jako to je docela chytrý se sem vystavit a tady nás už čeká finální souboj, uvidíme, kdo z nás je nejlepší. Já, to o tom se nemusí dělat ani žádný souboj. Ten noob, to není možný. O můj bože, ty noobe. Já tě sejmu perlou, sleduj. Tak a už letí, bum. Tak to bylo těsný. Jako jo, to bylo fakt hodně těsný, dělej, horníku, jdeme. Počkej, to je těžký, já to skočím. No, dělej. A pojď, poslední skok. Já to dám. A ne. To je noob. Kde to jako seš, pro boha? No, hoď mi nějaký bloky, počkej, nějaký mám. No, tak pojď nahoru. Každopádně tohle bude finální souboj, cože ty máš armor? No jasný, proto jsem se osunul, aby se mi nezničil, ten zlato se hodně lehce zničí. No dobře, že to je i horník, tak pojďte každý do svého rohu. Tak já jsem tady s Bouchalem. Jo, faninka je se mnou. Na horníku my jsme taky spolu, nebo co? Jo, my budeme spolu, dívej, co mám, to hoď na Bouchala, jo. Tak jo, dej, díky. Každopádně předtím, než začne tenhle zápas, tak musí dát všichni lidi like. Oni dají like. Jo, dejte like, lidi. Tak jo, faninko, ty si necháš tu helmu, jakože jsi se mnou v týmu. Já k tobě patřím, já chci, aby my dva patříme. No, jo, to je pravda, tak jdeme na to. 3, 2, 1, teď do sebe! Tak pojďte vy, noobové. Tak jdem, tak pojď, horníku. O můj bože, ty jsi fakt dobrý. Jo, ty jsi mě zapálil, au. Taky po něm hodím ty poušny. Boucha, dívej, co mám na tebe, pojď sem. O, co to je, já nic nevidím, faninko, pomoc. Ty jsi, no, pojď sem. Co jsi mu udělal? Pojď sem, Bouchale, zbij ho. Já nic nevidím, já jsem oslepnul. Tady je oveska, pojď sem, ty hlupáku. Však já už tě biju. To běž, faninku. Já tě nemůžu trefit. Špatný týpek, pojď sem. Tady to hoří, pojď sem, ty hlupáku. Tak, můj bože. Já nemůžu utočit, ale nějaký divný poušek. Co pořád od nás házíš, už toho nechte, ty poušny se trapní. Pojďte jako normální borci 1v1. Tady to máte. Co tady házíš ty pavouky? Fuj, to jsou zase další blindness, o můj bože, naházím na vás tohle. Já nevidím. Co tady za kouš? Co se děje, já nic nevidím. Mně taky špatně, ale už je přestalo. Dobrý, jdeme do oveska se, pojď, faninko. Zrovna do mě, au, nezazujte mě. Au, já nechci spadnout, tady něco vybuchuje. To je jaký blesk. Ty máš můj luk. Já taky nechci spadnout, vy nubáci, pojď sem, to není Boucha, to je faninka. Použiju lucky sword. Tak, bum, ty dostaneš, ty hloupej, horníku, pojď. Tohle jsem já, jak horníku. Jo, on spadl do vojdu, haha. Ne, oveskas, co se stalo? Tyjo, paráda, zbavili jsme se horníka, teď už jenom oveskas. Co, já jsem horník, ty noobe, pojď sem. Takže jsme shodili oveskase, faninko. A teďka shodíme horníka. Ani náhodou, pojďte sem. Pojď do něj, musíme ho porazit. Tým Bouchal, faninka je lepší, i když pak zabiju já tebe, faninko, haha.
pojď sem, bouchane. No co děláš, faninko, pomoc, já tě miluju, doopravdy. Já zabiju. O, kolik tam dáváš TNTček, ten hrozně dostává. Nezabij mě, budem kamoši, ne? Je muž praská armor, dobrá práce. Na chvíli, že umře. Jo, pojď ho zhodit, pojď ho zhodit. Nechte mě, já mám malo srdíček, pomoc. A bude po něm, jo. Konečně. I když, faninko, teď jsme proti sobě my dva. Co, my proti sobě budeme bojovat? No nemusíme proti sobě bojovat, sundej si prosím armor a zavři oči. Proč bys měl sundávat armor? Protože mě máš ráda, ne, tak mi věř. Tak jo, mám zavřený oči. Tak jo, měj zavřený oči, pojď sem, počkej, já ti přenesu kousek, měj zavřený oči, stoupni si sem a hlavně nic neposlouchej. Tak jo, já se budu zpívat. 1, 2, 3, 4, 5, co z to Janku, co z to snět? Dobrý, faninko, už si nemusíš zpívat, už ti jdu dát pusu, ale ještě měj zavřený oči, jo? No tak jo, a co teď se bude dít? Prostě měj zavřený oči a za chvilku ti dám pusu. Pff, tohle bude dobrý. BAM! Haha! Já jsem vyhrál, paráda! Haha, tenhle Lucky Block Race jsem vyhrál! Podvodníku! To nebylo fér! Proč mě takhle obelhal? No tak jako já jsem potřeboval vyhrát, faninko, moc se omlouvám, tady máš pusu na odpuštění. No nic, dneska si jdeme hrát Blockmine, tohle bylo strašně těžký, musel jsem se hýbat. Za to ti rozgrifuju barák. Horníku, ty s náma hrát nemůžeš, běž radši těžit. Jdeme a vy na kubitrambouchažu.cz.